Čau lidi, já vás zdravím u dnešního vlogu a dneska máme čtvrtek. Tyjo, ten týden tak vždycky rychle uteče, že to není možné. Já jsem si tady připravila toastovač a jdu dělat dětem svačení do školy. Ještě spí, za chvilku je zbudím. Budu vstávat, vůbec se jim nebude chtít, jako vždy. My jsme včera už zapli topení, kolikátýho bylo. 2. října. No, myslela jsem, že ještě vydržíme, ale už tady bylo asi 20 a půl, takže už mi byla docela zima. Byla tady na návštěvě Péťa, kde jsme si pokecali, udělali jsme si smoothie do halloweenského hrníčku. Byla to paráda, pohodička, ale bylo málo času. Ona taky pospíchala domů a ono v týdnu, když já přijdu z práce a no, už je pak hodně hodin. Takže musíme to někdy zopakovat brzo, někdy víkendu. A dneska máme trénink, v úterý jsme nebyli, protože pršelo, takže uvidíme dneska. Chci pak jezdit ještě do Čáslavy, chtějí si koupit nějakého plyšáka ještě v Penny, než to skončí. Takže tak. A já jdu teď zbudit a dodělat tu svačinu. No, napapaná kouli, jo. Kouli nemá plný břicho. Přišla teď zvenku, najedla se. A asi se jde uvolobit ke spánku. Hele, za chvilku přijdou děti a zaberou to tady. To ti vůbec nevadí, že jo? No, tak já jdu pro ně. Jo, mozlinky koulí. Koulína zase zlobila před chvílí. Co, Koulína? Co chceš? Já jsem před mami. Chceš jít ven? Mami. Když jsme... Jak zašla dolů, tak Kolina tam stála v ložnici a nemohla jít pryč, tak já jsem ji otevřela a úplně jak raketa běžela. Vystřelila. Jak úplně jak raketa šla do toho. No. Do pracovně úplně. Včera jste si tady hrála s Jiříkem a s Páťou, veď? Mě takhle. Hele, Sofie, rychle převlíknout. Vyčistit zuby a za chvilku jedem. My už jsme konečně přichystaný do školy a do práce. Ano, Sofie? Já jsem otevřela tam, kde má svačinu a úplně jsem cítila tu vůni toastu. Já jsem se taky udělala to s ním teď v autě. Až pojedu do práce, že, Sofie? Já ti to sním. Tenku je tma. A nebo si to oblepám. Už to nastává takovýto období ráno tma. A odpoledne, až půjdu z práce, bude taky tma. No, vlastně ne, končím ve 14:45, takže to jde, ale brzo. No, Sofie, už se to prodlužuje, tak. Já už teď jsme vlastně chvíli spát, protože na kopci našem bude sníh. A my budeme jezdit z kopce z lopatou. Jako ve škole, jo? No, tam na kopci. No, musíme tam jednu koupit, my totiž jednu jsme lopat někde ztratili. Ne, my tam máme strašně moc lopat. A není tam ta naše modrá? Ne. Nechali jste tam jí? Jsou tam nějaký světlý modrý, ne? No, dobře, nějakou koupíme, ještě máme jednu a dvoje boby. Ale my tam máme strašně hodně bobů. Tak jo. A už přišel i Kubina. Jo, na hoby, no to bychom mohli jít. Ale v neděli. Prý hodně rostou, jo? Ale uvidíme, když půjdeme my, jestli porostou. Ne, v sobotu máš zápas. Tak uvidíme, jestli půjdeme v neděli, podle počasí. Ale možná v neděli bude poroská jezda. No, uvidíme. A takže tady má. My už se chystáme a uvidíme. No, teď to je víkend. I trdlo. Tak. Takže my se uvidíme odpoledne. Zase doma. Tak jo, zatím. Tak a my už konečně odcházíme. Tady Koulínko přišlo. A tma. Hele, Koulino. My jdeme už pryč. No, už se rozednívá. Je 6:30 a ještě pěkná tma. Tak, děti, šup do auta. To je Koulina? Jo. Koulí by se schovat, jede nějaký auto. No, a my frčíme. Já jsem si posadila a jinak, jak pošta z kysle vypadá. A je to taky jedno. Asi si, no. Tak jedem, děti. Děkuji. Frčíme. Jemná a úplně chlupatá. A já chci, aby měla gauč. Jo, já taky. Nový škrabadlo potřebuje, jdem.
Tak já už končím v práci, myslela jsem, že už pojedu domů, ale bohužel se mi tady rozsvítilo hladový oko. Takže ještě musím na benzínku natankovat. Máme doma tak hodinu a půl asi čas, takže děti mrknou na nějaký úkoly, připraví si do školy a vyrazíme na fotbal. Dneska mají trénink, neprší, ale je zataženo, takže se hezky oblíknou a pojedem. Čau, Koulino. Tak a já jsem doma, kde pak je tady Koulina, čuchává. No a koukám, že děti se s tou domů natrhali nějaký kytky. Tady to mrskly. No jo, takže už jsou doma. Tak co, Kouli, jdeš domů? Koulino, pojdem domů, pojď. Zvedává, co dělají děti. A jestli si uklidili taky tašky, jo? Uvidíme. A uklidili, ty jo, nějaký vzorný děti. Děti si normálně srovnali tašky. To je co říct. Tak, já tady pak připravím všechno na ten fotbal a tady jsem si ráno připravovala, už na to nezapomněla, jabka, šampiony a pojedem pak, čau Sophie, ahoj, já vás musím pochválit, že jste si uklidili tašky. Hele, až pojedem pak do Čáslavy, jo, co to je toho plišáka, stavíme se u babičky a dáme jí tam jabka. Ale já dám kubavu plišáky všechny. Proč? Jože, že Sofia spadnu. Protože my šli po cestě domů a on byl smutný, protože jsme byli venku a on schodil Adelku a malé mi vydal z dech a on Jože, byl z toho smutný, jo? Jo. A on nechtěl jí schodit. Tak to a se stane. A chtěl mu postočit, že aby nespadlo. Aby nespadlo. Ježíš, on byl z toho smutný, jo? A teď je pořád po cestě vleče. Jej. A pořád nechce všechno koupit. A to by chce koupit. Proč? A se chci, a už říká, že na mě nebude zlý, že se se mnou bude hrát. O, pojď sem. Co se stalo? Co? Tak jo, tak já jdu se slíknout a připravit na ten fotbal. Co pak bys chtěla, Kouli? Ty chceš tuhle dobrutku? Chceš to? Jo, chceš to. To má ráda, víš, Koulínko? Udělám cestičku. Ne, nedělej cestičku, a to tady zase nebudu klízet, ty. To je dobrůtka pro tebe, že jo? Ty oči, jak se úplně rozzáří, když to vidí. No jo. To by šlo. Nedělej cestičku, prosím tě. Se to budu muset zamíst, protože to je rozkřoupé. No. Tak Sofie, připravíme kopačky, věci. Nějaký dres vezmeš si? Jo. Ale to už je tam nasyp celý, už je tam jenom zbytek. No, ať to vyhodím až. Je, to dobrůtka. To si šumakuje. Bože, můj cestičky. No a jak jsem říkala ráno, tak už jsme začali topit, protože už tady včera tady bylo 20 a půl. A já třeba jak celý den něco dělám, tak to v pohodě, jo, protože se člověk hýbe. No, ale jakmile jsem tady seděla včera s Péťou a kecali jsme tady v obýváku a tak, tak už mi byla docela zima. Takže Kuba to zapnul, topení, topíme plynem, v krbu jsme normálně ještě ani nezapálili. To je žíža. Ještě jsme nezapálili, většinou třeba než začneme topit, tak třeba dvakrát, třikrát roztopíme krb. Kam to neseš ty? No, ale už jsme zapali plyn, takže to je krásný teplíčku. Venku je taky 12 stupňů. Takže to si dneska užiju na tréninku, no.
A v sobotu mám zase zápas. Máme nějaká hrozná zima. Doufám, že nebude pršet, protože Kubinu vždycky lituju, že tam lítá v dešti. No a já bych dneska chtěla vařit. Já vždycky řeknu, že chci něco vařit a pak to nevyjde, ale chtěla bych, musím teda. Špagety, mám tam mletý maso, takže chci dělat boloňskou omáčku a sýr, no, se sýrem. Takže k večeři udělám asi špagety. Ono to bude na zítra, že Kuba je zítra doma. Dneska přijede večer, on je v práci zase, klasika. No, takže udělám špagety. Tak jo. Sofie tady má pár kaštanů. Ještě jsme říkali, že půjdeme tady k kaštanům na nějaký nazbírat, jo? Dneska ne, Sofie, dneska jdem na trénink. Tak třeba u víkendu tam zajde. No, teď to nevadí. A že budeme se Sofie vyrábět zvířátka, že jo? Jsme vyráběli ve školce u nás. Protože jdem na trénink. Co tam zase hledáš? No. Takže budeme dělat zvířátka někdy brzo. Zase nějakou dekoraci. Dáme si to třeba na okna, jo? Vedle těch truhlíků. Kam jdeš? Ne, až ho sníš, Sofie. No, venku zima, ona má nanuka. Tak Sofie si dala nanuka, jo. Dobrota, super. Tak jdi, já si udělám třeba do termosky sebou, protože já tam budu sedět na tréninku a to bych vždycky zmrzla. Já jsem si jedla toast a glumíka, ale přesňavku nepože, ta přesňavka mi nechutná. Já mám ráda jenom malinovou a jabkovou. A to byla jaká? Brusková? Ale dobrá, prosím tě. Já nemám ráda brusková. Tak běž, sníš nanuka. Já jdu připravit dětem fotbal, tady máme tašky a jenom jsem chtěla říct, že blíží se Vánoce. Mě neposlouchali. Blíží se Vánoce a co žil dětem taky, no, by přines Ježíšek. Takže Sofie už chodí taky na fotbal a to ukážu. Kubina ten má tašku jako plnou. Fotbalovou na fotbal a Sofie nemá ještě. Má tohle nosí, to má kopačky a tak. Takže Ježíšek asi přinese tašku, Kubina potřebuje nový kopačky, protože jsem koukala, že už má celý odřený a už se mu jako trhaj. Kopačky vydrží tak rok. Takže takovýhle věci, no, nějaký dres a míč, Sofie nemá svůj vlastní, že jo. Takže si myslím tak, hračky už nějak moc ne, nebo možná Sofie, něco málo, nějaký Lego. Jo, to jsem chtěla říct, jo, na tom Temu mají, to mi včera říkala Péťa, mají i Lego a hrozně levný, jo, protože znáte to, jak je Lego strašně drahý v obchodech a ona tam koupila, já nevím teď, co to bylo, nějaký auta a bylo tam toho hrozně moc. A fakt hrozně moc, ale jenom za 300. To ten její karaván, co jsem mi kupovala, to Lego v Tesku. Takový karaván, prostě auto, stálo 500, jo. A to bylo mezi těma nejlevnějšíma. Takže tam se taky mrknu. Pak Ježíšek přinese, samozřejmě. Tak já jdu připravit ty tašky. Já nevím, Sofie. Připravím tašky, pití musím udělat, já si udělám čaj do termosky. Vezmu si iPad. Začnu pomoct stříhat tenhle vlog, abych to stihla. Co je? Zima. Hlavně, že máš nanuka. No, jasně. To je celá Sofie. Jo, a určitě jste si všimli, určitě jste poznali z minulého vlogu, jak jsem natáčela z toho Temu, co mi přišlo. Tak mám na sobě to bílý tílko. Takže takhle vypadá fakt super. No, to je jenom tak. Jestli jste to schválně poznali, můžete mi to napsat do komentáře. Sofie, ty máš málo školy, že si hraješ na školu. A to jsi jako co, v autobuse, jo? Jo, jo. Jo, jdeš do školy autobusem. Jsem těžší a jedu do Čáslavy. Do Čáslavy? Aha. A jdeš do školy. Tak pak, až budeš chodit do větší třídy, tak budeš jezdit autobusem. Juhu. No jo, ale teď ještě tady do podola. No, protože máme tady školu. Ne, nechci se. Ale prosím tě. Nechci se časně.
A my máme ještě asi 10 minut a pofrčíme na ten fotbal. Pak jedeme do té Čáslavy a já vám ukážu. Tady Kubina vyrábil srdíčko z korálku, ale ještě to nemá zažehlený. Já jsem na to neměla čas. Ježiši, Sofie, ty už tam máš víc těch sedaček, jo? Tři. Paráda. Já si jdu uvařit vodu na čaj do termosky a přemýšlím, že bych si udělala ještě smutíčko. Ale možná si udělám, až se vrátím. Takže uděláme nám čaj. Já jsem zapomenul ten iPad. Děti už mají připravené věci. A frčíme. No. Aby jsme jeli včas. No Sofie, ta si pořád hraje na... Hele, jestli tam něco rozbiješ, tak vidíš. Na autobus, dobře. Já si jdu dát... Máme tady je škola kuchyně. Jedna zelená, jedna lavice, druhá lavice a třetí lavice a čtvrtá. Protože já miluju cestičky úplně, že tady je stěna. Super, Sofie, ano. Tak chvilku si hraj, máš 5 minut, jo? Já si jdu dát ještě rychlou sváču. A dám si něco výborného, co mi přinesla máma, protože dělala sírovou roládu. A je vám strašně ráda. Taky máte rádi sírovou roládu. Jo, to je. Dlouho jsem ji neměla a nedávno, asi tak týden zpátky, jsem na ní měla hroznou chuť. Tak, Sofie, prosím tě, dej to tam dokupy, uklid to a už jedem, konečně. Tak a už jedem. Kuba mi tady chce něco ukázat. Jak na ní bude mluvit zvonek, jo? Poslouchejte. Co je to? Nech to za dveřma a koukej vypadnout. Hej, teď budu počítat do 10 a ty zatím hezky rychle vypadneš. Ty jeden zbabilej drzej z kunku. Koukej mazat, než jste vyradělám sedník. Jeden, dva, drze. No. Úžasný. Senka ze sám doma, ano, určitě jste poznali. A Sofie má. Jestli ti to zaznamená, počkej. Kravinky, táta vymýšlí, že jo? Počkej, jsem se... Jo, tady je. Tak a my jedeme. Takže rychle utíká, protože za 10 minut nám zavírají tamhle ve Viki a my potřebujeme koupit tabulku do školy. Tak Sofie, honem. Tabulku a koupí náš nějaký štětec. Tak jdeme. Tak máme nakoupeno, koupili jsme tabulku. Sofie, zkus mi tu tabulku. Mami, koupím na tu kočku. Jo, takže má tuhle tabulku scháněla napsaní. Štětec. Mami, hoď mám do kočku.
A jo, ještě jsme koupili tyhle pravítka. A víte, kolik stalo to pravítko? 1 korunu. Cože? To je dobrá věc, protože 1 koruna, to by se člověk zblázní z takového hezkého, z toho pravítka. To se vyplatí. A to se vyplatí. Jo, a my teď ještě jdeme do Penny, za hodinu zavírají v Penny, tady to jsme stihli, takže super. A před májou. Tak narvaný věc, za hodinu, tak to stihneme. Sofie, dejde pro ty pojšáky. Helena, jestli to... Penny za hodinu zavřou. Taky rozjetý. Tak a my jedeme do toho Penny. Tak a už jsme ještě v Penny. Zrát, co to Sofie vybere. No. Tak jak tí mají? V čemšnici mají jenom 3. Kolik tady je? Tak Sofie, vybírej. My to jsme tady zadělaný, veď? Je to poslední kostná, jako ty. Já si to hrnu. Jo. Tak vybírej. On tady není. Ježi, to bude těžký výběr. Jo, počkej, ještě. Jo. Tenhle je hezký. Nejradši bych vzala všechny. Ježiši. To je? Tady klidně v tom spala. Je mi to jasný. Spokojenost. A můžeme jet domů, děti. Sofie má 2 nový přírůstky domů. A už se mi zavírají dveře. Mami, ochutnej, to je mega dobrý. Mami, víš, jak se budou jmenovat? To nevím. Tohle se bude jmenovat... Brčo. Výborný. Ne. Bude se jmenovat... Co to je, fuj? Hej, děti, jedem. Šup, už je hodně hodin. Ne, bude tak, se jmenovat... Jo, pak to vymyslíš. Už jsme se vrátili konečně domů a je 8 máme hodin. Máme vodu a docela dohodě, aby to nepálilo. Ježi, ty máš celou špinou pusu, co to máš? O, zmrzliny zase. Máme domáčí to na vody, protože to strašně pálí. Ne, ale už je hodně hodin. Děti si máme připravit tašky, prostě vykoupat, najíst a spát. Ale co jsem chtěla říct, že dneska totiž má narozeniny jedna moje kámoška tady odsaď z vesnice, Jarča. Já jsem jí nepsala, protože říkám, že ji pozdravím a popřeju tady ve videu. Takže Jarčo, přejeme ti všechno nejlepší, hlavně nejlepší. Štěstí, zdraví, nejlepší. Tvým narozeninám. A doufám, že se zase brzo uvidíme, jako jsme se viděli na promítání po dlouhé době. Měj se strašně fajn a koukej to pořádně oslovit s rodinou. Čau, tak, ještě jednou všechno nejlepší a zdravíme Jarču. No a my se jdeme už rozloučit, protože už je fakt hrozně hodin. Že musíme vybalit ten fotbal a dítě vykopat, protože Sofie, podívejte se na tvůj pusu, jo? Moment, to je strašně pálivý. Dej to pryč. Tak jo, mějte se všichni krásně a my se uvidíme jako vždy u dalšího vlogu. Čau. Tak čau. Čau. A spadské pálivý.